Už. Dávám opičce. Jdeme na krmení. Tak, jsi tady. Tam je opice nedočkavá. Táhni si to. Zní lochu. Tak si to tahá mrcha vychcená. A další. No pust to. Pust to. Jsem tam dala hodně. To je chytrák, to je chytrá opice. Teď dáme. To máš. Ukáž, co mu tam dáváš dobrého. Mrzí. Tak, na mističky. Máš to tam. Tahej. Ty brďo. On říkal ahoj, ten papoušek. Fakt? No. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenuje tvoje opice? Už jsi mu dala jméno? Nedala. Už to vypni.